Budoucnost Termiátora je vždy zobrazována jako zdecimovaná válečná zóna, ale v jedné dějové linii se ukáže, jak vypadá budoucnost bez Skynetu. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhá Megalore videa ke všem těmto tématům a také přidání několika nových témat na kanál kolem filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost provoz a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Každá vize budoucnosti, kterou si fanoušci Termiátora představují, je plná zkázy a smrti, protože Skynet spustošil svět jadernými zbraněmi ještě předtím, než vypustil titulní vraždící androidy. V jedné dějové linii se však fanouškům naskytne vzácný pohled do budoucnosti, v níž je Skynetu skutečně zabráněno, aby se připojil k síti a na svět, který tuto změnu časové linie odráží. Poprvé se fanoušci seznámili s budoucností termiátorského světa v původním filmu z roku 1984. Ale teprve v Terminator Salvation si mohli skutečně vyzkoušet, jaké to je žít v tomto pekle každý den. Jakmile byl Skynet spuštěn, umělá inteligence určená k autonomní obraně vypustila po celém světě jaderné zbraně, hromadného ničení a během několika okamžiků vyhladila miliardy lidí. Ti, kteří zůstali, pod vedením Johna Connora, vytvořili lidský odboj, aby se strojům ubránili dříve, než si podmaní celou planetu. Každý pokus o porážku Skynetu a dokonce i použití technologie cestování časem ke zvrácení masakru, který způsobil, skončil v rámci filmové série neúspěchem. V jednom komiksu se však lidem skutečně podařilo Skynet nejen porazit, ale také způsobit, že umělá inteligence nikdy neexistovala, což vedlo k nadějné budoucnosti namísto budoucnosti plné bolesti a utrpení. Ve čtyřdílné minisérii Robocop vs. Terminator od Franka Millera a Waltera Simonse se čtenáři dozvídají alternativní příběh o vzniku světa Termiátora a také pochmurný pohled na to, co se stane s Robocopem po událostech z filmové série. Podle tohoto crossoveru je Robocop původem Terminátor, protože splynutí člověka a stroje připravuje půdu pro vznik umělé inteligence, v tomto případu Skynetu. Jakmile se však Robocop dozví, že jeho existence bude nakonec znamenat konec lidstva, udělá vše, co je v jeho silách, aby Terminátory zastavil, a to jak v minulosti, tak v budoucnosti. Nakonec je Robocop úspěšný a budoucnost, kterou pomáhá vytvořit, je budoucností technologického pokroku, který lidstvu spíše prospívá, než škodí. Protože se jedná pouze o jediný panel zobrazující dokonalou utopii pro lidstvo, je tento okamžik v historii Terminátora nesmírně významný, protože je to jediný okamžik, kdy fanoušci vidí, jaká bude budoucnost bez Skynetu. Fanoušci na nejvíc viděli, jak se současnost po zmaření Terminátoru nezmění, jako v Terminátor 3 vzestup strojů poté, co byl soudný den odložen kvůli událostem z Terminátora 2. Tento komiks však ve skutečnosti nahlíží do budoucnosti, která byla kdysi v troskách, a odhaluje, že lidé skutečně vyvíjejí neuvěřitelně vyspělou technologii, jen se je nic nesnaží zabít. Tato idylická budoucnost je přesným opakem té, která byla ukázána v Terminátorovi a dále zkoumána v Terminátorovi Salvation. Namísto ničivých strojů, pochodujících betonovými sutinami, jsou to míru milovní lidé, kteří si hoví ve futuristickém městě charakterizovaném přírodou. Tato budoucnost je zářivá a skutečnost, že byla vůbec ukázána, je historická, protože tento komiks je jedinou příležitostí, kdy fanoušci mohou vidět, jak vypadá Terminátorova vzdálená budoucnost, pokud bude Skynet vymazán z historie. Tedy pokud nepočítáme alternativní konec Terminátora 2. Co na to říkáte? Myslíte si, že by to takto vypadalo i ve filmovém univerzu? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeď mi diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu.
Mějte se a někdy příště.